Těšíme se na vás v pátek, víte? Je to v pátek, je to tento pátek 6. června v Říčanech, diskotéka Baláďo, Paťáku. Baláďo, čau. Košily mám, to se ptále, už mám košily. Poněvadž to je svátek. Když jede pátek na diskotéku, to je svátek. Ano, sváteční diskotéka v pátek 6. června. Leoš, možná nebude. Ale my budeme 100%. Nebudeme. Čau.